Jak má klient zažádat o proplacení příspěvků? Klient vybere záložku Bonusy a prevence. Klikne na položku Žádost o čerpání a zvolí požadovaný preventivní nebo bonusový program. V sekci Dokumenty vloží fotografii nebo sken dokladu o zaplacení doplňku nebo služby, případně fotky dalších požadovaných dokladů. Nyní aplikace zobrazí sekci Platební údaje. Klient zde najde číslo svého bankovního účtu dříve uložené v systému RVP, anebo číslo účtu nově vyplní. Klient si zvolí, zda si má aplikace údaje uložit i do budoucna. Klient vyplní požadovanou částku a klikne na položku Vytvořit žádost. Klientovi se zobrazí v aplikaci zpráva, že jeho požadavek byl úspěšně vytvořen. Po ověření bezdlužnosti klienta a správnosti doložených dokladů je požadavek zpracován a finance jsou připsány na účet. Lhůta k vyřízení je 30 dnů. Veškerou historii čerpání příspěvků pak klient vidí v sekci Historie.